Vážení hosté, já bych se vás chtěl přivítat na losování valentínské soutěže. Nejsme si úplně jistí, jestli všichni víte, o co se jednalo. Na Facebooku probíhala do včerejšího dne valentýnská soutěž, kde jste měli možnost se účastnit a vyhrávat hodnotné večeře v hodnotě 500, 800 a 1000 korun. Rádi bychom vám tohleto soutěž přiblížili tím, že necháme naše hosty přes obědový menu vylosovat tady tyhle výherce, tak aby jsme získali důvěru a po případě vás nalákali na další soutěž. Tak, teď vás požádám, jestli půjdete se mnou a podíváme se do restaurace a zkusíme oslovit naše hosty. Zkusíme se zeptat tady. Určitě. Vyrušit, my tady máme valentýnskou soutěž, která teda skončila na Facebooku. Kdyby naše hosté mohli zkusit vylosovat výherce. Je možný, že někdo z vás znamená té šáhnout do našeho osudu. Budeme teď losovat večeři v hodnotě 500 korun. Já vám to dovolím ještě tam. Koho tam máme? Vojtis El Nemino. To je zajímavý tohle. Děkuji vám. Kdyby ji dáme? Určitě. Který vyhraje valentinskou večeři v hodnotě 800. Zkusíme vás. Zkusíme. To bude další šťastcivec. Výherce v hodnotě 800 korun je Iva Konečná. Skvělý, děkujeme. A ještě vylosujeme jednoho výherce. Dneska losujeme výherce. A máme tady posledního výherce v hodnotě 1000 korun. Nás požádat, jestli nám jednoho vylosujeme. Já vám to ještě dovolím. Se rozvalí, tak rozvalí se, holda máme. Verunka Kalátková vyhrála večeři v hodnotě 1000 korun. Děkuji moc. A tímto bych losování ukončil. A doufejme, že se uvidíme s výhercemi na svatého Valentína během večeře.